S naší kamerou jsme navštívili městské kulturní středisko a zeptali se jejího vedoucího Vlasty Ševra, jak se připravují na pozvolné uvolňování vládních opatření a zda už plánují nějaké kulturní akce, které proběhnou naživo. Já se přiznám, že my teď v šuplíku máme akci, kterou připravujeme přibližně 3 týdny, která by měla začít teď na začátku května. Myslím si, že brzo s tím vyjdeme ven, ale ještě potřebujeme doladit nějaké administrativní záležitosti. Takže to by mělo být v měsíci v květnu. Jak jste uvedl, do června se akce zrušily z důvodu, které všichni známe. My se nyní připravujeme aktivně a aktuálně na program letního kina, který by měl být červenec, srpen, kde už máme vybraný programy. Teď se spolupráci se SZM řešíme technickou stránku prostoru. Tenhle týden jsme se byli kouknout taky v lesním divadle Skalka, které by mělo dle těch nařízení, která asi tak nějak všichni známe, fungovat v letních měsících. A pro nás takový světlo na konci tunelu, jak asi si myslím, že mnoho organizátorů teď se dívá do těchto míst, je září, kdy nás čeká takový produkční peklo, na kterým se ale docela těšíme, a to je Svatohorská Šalmaj. MIG 21 koncert, měl by tam v říjnu být koncert La Putiky, nebo představení spíše, takže si myslím, že to září by mělo být takový toto období, kdyby jsme chtěli vlastně nahnat to, co jsme teď ztratili. A myslím si, že o těch prázdninách taky možná přijdeme s nějakou menší akcí. Takže takhle asi ten dlouhodobý plán. To říká k aktuální situaci v kultuře Vlasta Ševr, vedoucí kulturního střediska v Příbrami.